Pokud žvíkáme potravu pouze na jedné straně, tak je to hodně velký předpoklad toho, že budete mít i asymetrie v oblasti úst a samozřejmě to se projeví i v oblasti vrásek, které se zde budou objevovat. Na jedné straně můžou být vrásky delší, výraznější, na druhé menší a kratší. To stejné může způsobovat i to, že budete spát pouze na jedné straně. Čelist v ten okamžik je přitahována gravitací dolů, takže zase v této oblasti se hromadí kůže, to už můžete vidět jenom tím, že jsem hlavu přesunula do strany. Když to udělám do druhé strany, uvidíte, kůže jde také na druhou stranu dolů směrem. Ale důležité je uvědomit si, že se to netýká pouze naší kůže, ale i celé naší spodní čelisti. Tohle to může způsobovat i to, že telefonujeme neustále na jedné straně obličeje. Přikládáme telefon stále k tomu jednomu stejnému uchu. I toto vytváří asymetrie v oblasti našich úst, takže začněte zkoumat své zvyky, zlozvyky, věci, které děláte jenom jednostranně. Pojďte si hnedka na začátku udělat naprosto stejné linky, jako mám já. Zaznačte si špičku nosu, střed vašeho horního rtu, střed vašeho spodního rtu a střed brady. Pojďme stáhnout rty dovnitř. A všimněte si, jestli linky na sebe navazují. Pojďme pomalinku začít vysunovat naši spodní čelist dopředu a vnímejte, co se v této čelisti děje. Jestli jde krásně rovně dopředu, anebo jestli tam cítíte takové kličkování, jak kdyby ta čelist nedokázala jít dopředu krásně rovně. Já tam cítím lehké klíčkování. Opravdu málo kdo má právě při tomto pohybu naprosto dokonalé pocity. Takže zase další vodítko toho, že nemáme úplně krásně v ose usazenou spodní čelist. Face yoga je o jemné práci a o detailech, protože detail na mnoha místech, který se vylepší, nakonec vytváří i celkový obrovský úžasný dojem.